Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Vracíme se k apoštolské exhortaci papeže Františka Gaudete et exultate, tedy radujte se a jásejte, apoštolské exhortaci o povolání ke svatosti v současném světě. A teď se budeme v druhé kapitole věnovat dvěma subtilními nepřáteli svatosti. Tak je nadepsána druhá kapitola. Subtilní, tím myslí papež František, jako nenápadné. Takové, kterých se člověk těžko všímá. A jsou to dva nepřátelé svatosti, o kterých papež František mluví docela často. Tak, co nám chce říci? V tomto rámci bych rád upozornil na dvě falzifikace svatosti, které by nás mohly odvést z cesty. Gnosticismus a pelagianismus. Tyto dvě hereze vznikly v prvních křesťanských stoletích, ale nadále jsou alarmujícím způsobem aktuální. Srdce mnohých křesťanů se i dnes možná nevědomky dává svádět těmito šalebnými podvrhy. Jsou výrazem antropocentrického imanentismu, oděného do katolické pravdy. Podívejme se na tyto dvě formy věroučné či disciplinární jistoty, které vedou k narcisistnímu a autoritářskému elitářství, kde se namísto evangelizování analyzují a klasifikují ti druzí a namísto usnadňování přístupu k milosti se plýtvá energií na kontrolování. V obou případech není opravdový zájem ani o Ježíše Krista, ani o bližní. Zde tedy papež František nebyl věrný své pověsti, že to, co říká srozumitelně pro každého, když mluví o antropocentrickém imanentismu. Antropocentrický znamená zaměřený na člověka, což každé myšlení teologické a náboženské by mělo být zaměřeno ne na člověka, ale na Boha, protože on je středem našeho života. A imanentismus je imanentní znamená spočívající sám v sobě, jakási zakroucenost do sebe. Tak to používá tedy papež František. A prvním nepřítelem je tedy nynější gnosticismus. A není vůbec na škodu, že nám papež František připomíná, že hereze, které kdysi vznikly, nejsou záležitostí předchozích staletí, kde byly ty boje vybojovány a získali jsme lepší formulaci do třeba vyznání víry, takže nám to nehrozí. Ne. Hereze minulosti jsou archetypálními, tedy jakoby klasickými způsoby, jak víru zmrzačit, jak ji překroutit. A budou k ním mít tendence všechny staletí následující, včetně toho století našeho. A papež František má za to, že zrovna tyhle ty dvě jsou pro duchovní život ohrožující ve staletí našem a v době naší. Začněme tedy nynějším gnosticismem. Gnosticismus předpokládá víru uzavřenou v subjektivismu, kdy člověka zajímá pouze určitá zkušenost nebo nějaká řada úsudků či poznatků, které považuje za zdroj světla a útěchy. Avšak přitom zůstává uzavřen v imanenci svého rozumu či svých pocitů. To je docela složitá definice. Gnosticismus, tak jak byl v historii chápán, je představa, že spása k nám přichází skrze poznání. Tedy základní kvalitou člověka, tou, která vede ke spáse, je nějaké naše poznání duchovních a často tajných věcí. Tím je člověk na vyšší úrovni lidství, čím větší a hlubší poznání má věcí zásvětních. A postupuje často v různých kruzích, aby se prokousal
k vyššímu pozvání a k hlubšímu životu. Katolická církev ale má na tady to trošku jiný názor. Mluví o tom, že to intelektuální, to racionální poznání není středem života člověka, že tím se neměří velikost a kvalita člověka, tím se neměří svatost člověka. Ale že měřítkem svatosti člověka je spolupráce s Bohem, činorodá láska, která u někoho může být spojena s poznáním a u jiného to poznání probíhá trošku jinak. Tak, co nám k tomu říká František? Mysl bez Boha a bez těla. Díky Bohu se během dějin církve stalo zřejmým, že mírou dokonalosti lidí je stupeň jejich činorodé lásky. Nikoli kvantita dat a poznatků, které mohou nashromáždit. Gnostici se v tomto bodě pletou a posuzují druhé ověřováním jejich schopností hlubokého porozumění určitým naukám. Koncipují mysl bez vtělení, neschopnou dotknout se trpícího Kristova těla v druhých a zasádrovanou v encyklopedii abstrakcí. V posledku odtělesňují mystérium a jak se vyjádřil jeden myslitel, upřednostňují Boha bez Krista, Krista bez církve a církev bez lidu. V zásadě jde o marnivou mělkost. Mnoho pohybů na povrchu mysli, která v hloubi zůstává bez hnutí i pohnutí. Leckoho si však dovede podmanit klamným kouzlem, protože gnostická rovnováha je formální. Předstírá asketičnost a může mít podobu jakési harmonie či řádu, který pohlcuje všechno. Dejme však pozor. Nemám na mysli racionalistické nepřátelé křesťanské víry. Může k tomu docházet v církvi, jak mezi laiky, ve farnostech, tak mezi těmi, kdo vyučují filozofii či teologii ve formačních centrech. Pro gnostiky je totiž typická víra, že svými výklady mohou veškerou víru a celé evangeliu učinit dokonale pochopitelným. Absolutizují vlastní teorie a zavazují druhé, aby se podrobovali jejich úsudkům. Jedna věc je zdravě a skromně užívat rozumu k reflexi nad teologickým a morálním učením evangelia. Druhá věc je redukovat Ježíšovo učení na chladnou a tvrdou logiku, která chce všechno ovládnout. Tedy zde papež mluví proti jistému, dalo by se říct, akademismu, kdy vystupuje proti představě, že křesťanský život spočívá v promýšlení a chápání určitých pojmů a tezí, ale jakkoliv to může být někdy užitečné a jakkoliv je to nutné s pokorou zkoumat to, co stojí za pravdami evangelia, tak neměli bychom z toho činit vrchol nebo snad dokonce jediný projev života církve a zásadní projev života církve. Věrouka bez tajemství nazývá se další podkapitolka. Gnosticismus je jednou z nejhorších ideologií, poněvadž zatímco nepodloženě vyvyšuje poznání či určitou zkušenost, pokládá vlastní vidění reality za dokonalost. Takto možná nevědomky vyživuje tato ideologie samu sebe a stále více slepne. Obzvláště šlebnou se stává, když se halí do nevtělené spirituality. Gnosticismus si chce ze své podstaty ochočit tajemství. A to jak mystérium Boha a jeho milosti, tak mystérium života druhých. Když má někdo odpovědi na všechny otázky, dokazuje, že se ocitl na nedobré cestě. Je možná falešným prorokem a náboženství, které používá ke svému prospěchu,
slouží jeho vlastním psychologickým a mentálním výplodům. Bůh nás nekonečně přesahuje, vždycky je překvapením a nikdy nevíme s jistotou, v jakých historických okolnostech jej nalezneme, poněvadž my neurčujeme čas a místo setkání. Kdo chce mít všechno jasné a jisté, usiluje o ovládnutí boží transcendence. A nelze ani definovat, kde Bůh není, protože on je tajemně přítomen v životě každého člověka. V životě každého tak, jak si přeje on. A nemůžeme to popírat svými domnělými jistotami. I kdyby něčí život byl katastrofou a viděli jsme, že je ničen neřestmi a závislostmi, Bůh je v jeho životě přítomen. Necháme-li se vést duchem spíše než svými úsudky, můžeme a musíme hledat Pána v každém lidském životě. To je součást tajemství, které gnostická mentalita odmítá, protože jej nemůže kontrolovat. V této podkapitulce tady papež mluví o tom, že racionální poznání si nemůže uzurpovat racionální poznání si nemůže uzurpovat titul primárního poznání nebo jediného pravého poznání. Protože nelze všechno, co v tomto světě je, zvláště to, co se týká Boha, zvláště pak Boha samotného, prosvětlit čistě světlem rozumu. A je to vskutku podezřelé, pokud někdo by měl jasnou a přesnou odpověď na všechny naše otázky. Protože pak by to byl ideolog, a ne věřící, který má otázky, hledá na ně odpovědi a ty odpovědi od Ducha Svatého dostává, ale ty odpovědi zároveň nejsou vždy jednoduše formulovatelné a spoutatelné slovy. Že i když dostanu odpověď pro své srdce, tak nejsem schopen ji třeba komunikovat. A zrovna nejlépe to jde vidět v problémech utrpení. Konec konců o tom pojednává kniha Job, kdy přichází za Jobem jeho přátelé, známí, aby ho utěšovali a snaží se pochopit to jeho utrpení a hledat vysvětlení a snaží se mu to pomoci interpretovat, co se stalo a co má udělat, čím to bylo všechno způsobeno. A mají jasné představy o tomhletom všem. A když potom do toho jejich rozhovoru vpadne Bůh, tak je všechny odsune na pozadí. Žádného z nich nepřijímá. Jedinou argumentaci, kterou přijímá, jsou slova Jobova. Přestože Job klesal na mysli, přestože Job proklínal den svého narození, tak Bůh říká, pouze Job o mně mluvil správně. Protože Job, a to už neříká, to si domýšlíme my, protože Job mluvil se mnou. Job hledal tu odpověď v rozhovoru se mnou. Nehledal tu odpověď ve své hlavě, ve svých konstrukcích a představách. A konec konců Benedikt XVI. Od Lva Velikého jsme z největší pravděpodobností neměli většího teologa na papežském stolci než Benedikt XVI. A stejně, když se ho zeptal reportér, na co se zeptá Pána Boha, co by ho zajímalo od Pána Boha za odpověď na otázku, tak jeho odpověď byla, zeptám se ho na lidské utrpení. Protože i pro takového velkého teologa, jako byl Benedikt XVI, tyhle ty věci zůstávají záhadou. Není možné je několika
pár kroky logické argumentace odsunou do kolonky vyřešené. A to kvůli tomu, že mnohdy tahle ta otázka po utrpení v tomto světě nepochází z naší hlavy, ale pochází z našeho srdce a musí být adresována v našem srdci. Musí se dostat srdci odpověď. A když podáváme srdci odpověď, která má uspokojit hlavu, tak srdci to stačit nebude. Další podkapitolka nazývá se Meze rozumu. Dosahujeme jen velice skromného chápání pravdy, kterou přijímáme od Pána. A s ještě většími těžkostmi ji dovedeme vyjadřovat. Nemůžeme si proto nárokovat, že způsob, kterým ji chápeme, nás opravňuje k přísné kontrole života druhých. Chci připomenout, že v církvi legitimně koexistují různé způsoby interpretace mnoha aspektů věrouky a křesťanského života. Jež svojí růzností pomáhají lépe objasnit bohatý poklad slova. Je pravda, že těm, kteří sní o monolitické a všemi obhajované doktríně bez odstínů, se to může jevit jako rozkladná nedokonalost. Právě proto některé gnostické proudy opovrhly konkrétní jednoduchostí evangelia a pokoušeli se nahradit trojičního a vtěleného Boha vyšší jednotou, ve které mizí bohatá rozmanitost našich dějin. Věrouka, nebo lépe to, jak ji chápeme a vyjadřujeme ve skutečnosti, není uzavřený systém zbavený dynamik, schopný klást otázky, vznášet pochybnosti a formulovat problémy. A otázky našeho lidu jsou úzkosti a zápasy, sny boje a starosti mají hermeneutické hodnoty, hodnotu, kterou nemůžeme nebrat v potaz, pokud chceme brát vážně princip vtělení. Otázky lidu nám pomáhají, abychom se ptali, jeho dotazy se nás dotazují. No tak, to musím znova. Otázky našeho lidu, jeho úzkosti a zápasy, sny, boje a starosti mají hermeneutickou hodnotu, kterou nemůžeme nebrat v potaz, pokud chceme brát vážně princip vtělení. Otázky lidu nám pomáhají, abychom se ptali, jeho dotazy se nás dotazují. Dobrá. Často dochází k nebezpečnému směšování, poněvadž něco víme nebo umíme nějak logicky vysvětlit, domníváme se, že jsme už svatí, dokonalí a lepší než nevědomá masa. Svatý Jan Pavel II. Nás varoval před tímto pokušením osvícených katolíků, kteří jen proto, že něco četli, absolvovali nějaký kurz nebo se účastnili nějaké duchovní obnovy, cítí se poněkud výše než ostatní věřící. Ve skutečnosti by však to, co si myslíme, mělo být vždycky motivací k lepší odpovědi na boží lásku, protože se učíme, abychom žili. Teologie a svatost je nerozlučný dvojčlen. Když svatý František z Assisi viděl, že někteří z jeho učedníků učili nauce víry, chtěl předejít pokušení gnosticismu. Napsal proto svatému Antonínu z Padovy: souhlasím, abys přednášel bratřím posvátnou teologii, jen když při této činnosti nepotlačíš ducha svaté modlitby a zbožnosti. Byl si vědom pokušení transformovat křesťanskou zkušenost na soubor myšlenkových výplodů, které v konečném důsledku odvádějí od svěžesti evangelia. Svatý Bonaventura varoval, že pravá křesťanská moudrost nesmí být oddělována od milosrdenství k bližním. Největší moudrost, která může existovat, spočívá ve štědrém rozdávání toho, co máme a co jsme dostali právě proto, aby to bylo rozdáváno. Milosrdenství se proto přátelí s moudrostí, stejně jako je lakomství jejím nepřítelem.
Existují činnosti, které spojení s kontemplací neomezují, nýbrž podporují, jako skutky milosrdenství a slitování. Tedy tady máme na jednu stranu to, co jsme slyšeli naposledy, ten argument, tak to bylo rozum sám nestačí, pochopení samo nestačí. My, když se ponořujeme do Božího tajemství, tak se do něj ponořujeme kvůli tomu, aby jsme se stali Bohu podobnějšími také v jeho touhách a také v jeho činnostech a v našich činnostech. Je tu velký apel na to, abychom se vyvarovali jakési duchovní pýchy. Tedy představě toho, že já jsem majitel pravdy, já jsem majitel Božího slova, já něco chápu a vím, a tudíž druhé budu poučovat, a pokud se mnou nesouhlasí, tak to zajistá kvůli tomu, že jsou hloupější, nebo jsou nemravnější, horší, větší hříšníci, než jsem já. To je samozřejmě velké nebezpečí, ale reakce na toto nebezpečí by neměla vést k druhému extrému. A nejsem si úplně jistý, jestli to papež František zmíní, ale tak to zmíním sám. Tahle ta naše pokora, to, že víme o sobě, že sami jsme krajně nedokonalí a že potřebujeme Boží spásu, by neměla se stát podnětem pro falešnou pokoru. Tedy já nic nevím, nic po mně nechtějte, já nic dělat nebudu radši, já nebudu vyučovat náboženství, aby mě to nevedlo k píše, já nebudu napomínat svého bratra, který se řítí do nebezpečí tím, že se věnuje nebezpečným nebo hříšným činnostem, a já jako jeho přítel bych měl přijít za ním a konfrontovat ho a poprosit Boha o sílu k tomu a o moudrost k tomu, abych to udělal dobře a abych dal tomu druhému příležitost se vyjádřit dobře, přiblížit se k Bohu. Snad určitě papež František nemyslí, že to, že jsme křesťany, znamená, že rozhodně nic nevíme, nic druhým říkat nemůžeme, protože nic nevíme s jistotou a rozhodně bychom jim neměli kecat do života. Protože občas to po nás láska vyžaduje, kecat druhým do života. A tím končí teda kapitulka nynější gnosticismus. Tedy představa o tom, že já tomu říkám, že mám Boha v kapse. Že já Bohu do té míry rozumím, že kdykoliv najdu nějaký problém, něco, co je potřeba řešit, tak ho vytáhnu z té kapsičky a shodou okolností ten Bůh, ta Bible a církev bude mít na to přesně ten názor, který mám já. A já cítím povinnost druhým ten názor omlacovat o hlavu a ukazovat, že já jsem ten, který ví lépe a všichni ostatní by měli mě poslouchat a následovat mojí vůli, kterou samozřejmě vydávám za vůli Boží. To je skutečné nebezpečí gnosticismu. Nicméně, kdybychom upadli do opačného extrému, nic nevím, nic mi není jasné, proto budu mlčet a koukat se na to, jak se mý blízcí zůstávají v nevědomosti nebo se řítí do nebezpečí, tak to by byla zase
nevěrnost vůči Bohu a Božímu slovu, který Bůh nám promluvil a řekl nám některé věci dost jasně a dost pochopitelně. A předstírat, že jsme je nepochopili, aby jsme mohli žít víc v klidu, to taky není žádná velká cnost. Protože to není žádná cnost. A máme tu druhou herezi, a tou je nynější pelagianismus. Gnosticismus podnítil zrod další antické hereze, která se dnes také vyskytuje. Postupem doby začínají mnozí poznávat, že tím, co nás činí lepšími či svatými, není poznání, nýbrž život, který vedeme. Problém je, že to nenápadně zdegenerovalo, takže tentýž omyl, kterého se dopustili gnostici, byl pouze transformován, ale nikoli překonán. Moc, kterou gnostici připisovali inteligenci, začínali někteří připisovat lidské vůli, osobnímu úsilí. Tak vznikly pelagiáni a semipelagiáni. Postavení tajemství a milosti tak po inteligenci okupovala vůle. Zapomnělo se, že to nezávisí na tom, že někdo chce. Závisí to na Božím smilování. A Bůh nás miloval jako první. Takže máme tady pognosticismus, pelagianismus a pelagianismus je zase, jak to shrnout nejlépe, představa, že se do nebe můžeme probojovat vlastními silami. Že když zatneme zuby, že když budeme makat, tak se dokážeme vytáhnout z té bažiny hříchu, ve které se každý z nás narodil. My víme, že milostí jsme spaseni, že milosrdenství Božího je ke spasení nevyhnutelně třeba, jak praví jedna z hlavních pravd. Ale je potřeba to nejen vědět intelektuálně, ale také žít. První podkapitolka je vůle bez pokory. A touto pelagiánskou a semipelagiánskou mentalitou korespondují ti, kteří sice sladce mluví o Boží milosti, ale v posledku spoléhají jenom na své vlastní síly a považují se za nadřazené vůči druhým, protože se drží určitých norem, anebo protože jsou neochvějně věrni určitému katolickému stylu minulosti. Když se někteří z nich obracejí ke slabým a říkají, že s Boží milostí je možné všechno, zpravidla mají za to, že všechno je možné lidskou vůlí, která jakoby byla ryzí, dokonalá a všemohoucí a milost byla jejím dodatkem. Bývá opomíjeno, že ne všichni mohou všechno. A že v tomto životě nejsou lidské slabosti zcela a jednou provždy uzdraveny milostí. Jak učil svatý Augustin, v každém případě tě Bůh vybízí konat to, co můžeš, a prosit o to, co nemůžeš. A nebo říci pokorně Pánu, dej, co přikazuješ, a přikazuj, co chceš. Absence upřímného, protrpěného a promodleného uznání vlastních omezení je tím, co brání milosti působit v nás lépe, poněvadž neponechává prostor ke vzniku onoho možného dobra, které je součástí upřímného a skutečného růstu. Milost právě proto, že předpokládá naši přirozenost, z nás nečiní rád zem nad lidi. Domnívat se něco takového by byla přílišná sebedůvěra. V takovém případě by v pozadí pravověrnosti neodpovídaly naše postoje tomu, co tvrdíme o nezbytné milosti, v níž fakticky důvěřujeme málo. Pokud totiž neuznáváme svoji konkrétní a omezenou realitu, nebudeme moci spatřit ani reálné a možné kroky, které od nás ustavičně požaduje Pán.
poté, co nás přitáhnul a uschopnil svým darem. Milost jedná dějně a řádně, postupně se nás zmocňuje a proměňuje nás. Pokud tedy tento dějný a postupný způsob odmítáme, můžeme dojít až k jinému popření a zablokování. Třeba jí svými slovy vynášíme. Když se Bůh obrací k Abrahamovi, říká: Já jsem Bůh všemohoucí, choď v mé přítomnosti a buď dokonalý. Abychom mohli být dokonalí, jak se to Bohu líbí, potřebujeme žít pokorně. V jeho přítomnosti, prostoupení jeho slávou, potřebujeme kráčet v jednotě s ním a uznávat ústavečnost jeho lásky ve svém životě. Je třeba zbavit se strachu z této přítomnosti, která nám může jedině prospívat. Otec nám dal život a má nás velice rád. Jakmile to uznáme a nebudeme o svoji existenci přemýšlet bez něho, zanikne úzkost samoty. A pokud budeme odstraňovat odstup mezi sebou a Bohem a budeme žít v jeho přítomnosti, dovolíme mu, aby zkoumal naše srdce a poznáme, zda jdeme správnou cestou. Tak objevíme dobrou a dokonalou vůli Páně a umožníme, aby nás utvářel jako hrnčíř. Mnohokrát jsme řekli, že Bůh přebývá v nás, ale lépe je říci, že my přebýváme v něm a že on nám umožňuje žít v jeho světle a jeho lásce. On je naším chrámem. Jedno od Hospodina žádám a potom toužím, abych směl přebývat v Hospodinově domě po všechny dny svého života. Věru, lepší je den v tvých nádvořích, než jinde tisíc. V něm jsme posvěcováni. Tak, vůle bez pokory byla tahleta mezikapitulka, se kterou musím tak trošku jako zápasit vnitřně, abych jednak pochopil, co papež František chce říct a jednak dokázal to nějak zhodnotit. To neznamená, že bych si myslel, že jsem chytřejší než papež František, nebo že jsem zkušenější, moudřejší nebo svatější, že mám hlubší poznání než on. V žádném případě ne, ale vždycky, když něco slyšíme, tak to nepřijímáme nekriticky v svém životě, ale porovnáváme to s vlastními zkušenostmi. A zrovna tady nám papež František říká, to, že jsme dobří, to, že se nám něco daří, to, že třeba neděláme tolik hříchů jako ostatní lidé, není způsobeno naší dokonalostí, dokonalostí naší vůle. Ale je způsobeno milostí Boží a naší spoluprácí s milostí Boží. A varuje nás před tím, abychom redukovali duchovní život a mravní život čistě na to, čistě na hru vůle člověka. Aby jsme hleděli pouze na člověka a pouze na jeho schopnosti a povzbuzovali ho, protože na to má, aby v sobě nalezl tu sílu, která je potřeba k obrácení. Ne, papež František říká, milost je v základu obrácení a milost je v základu dobrého života. S tím nemám žádný problém. Nicméně tak trošku mezi řádky člověk čte, no dobrá, a někdo tu milost má a někdo tu milost nemá, aby se obrátil, aby zlepšil svůj život. O čem já jsem přesvědčen a mám proto
řekl bych, svoje teologické důvody a tradice katolické církve v tomto ohledu mluví docela jasně, že každému člověku je dána milost, aby se obrátil ze svých těžkých hříchů. Je do jisté míry neoprávněné, abychom argumentovali pro zůstávání v těžkém hříchu, takže Pán Bůh mi k tomu nedává milost, abych se obrátil. A já sám ze sebe to nezvládnu. Ne, Bůh tou milostí, což je nezasloužená náklonnost Boží a jednostranná náklonnost Boží k nám, kterou nás Bůh přitahuje k sobě, tak ta působí v každém člověku. A Bůh nám vždycky bude pomáhat dostávat se z těch brind, které nám zabraňují žít ve společenství s ním. Tedy tomu, čemu říká katolická morálka těžký hřích. To znamená, ano, milost je potřeba k tomu, abychom rostli ve víře, ale pozor na to, abychom začínali přemýšlet způsobem, a tak když se mi nedaří bojovat s tímto a tímto hříchem, tak to je pravděpodobně kvůli tomu, že k tomu nemám žádnou milost. První věc, na kterou bychom se měli zaměřit, je, jestli náhodou nejsem slepý k té milosti, jestli náhodou s tou milostí neodmítám spolupracovat. Tak a v další podkapitulce nám papež František řekne o jedné často opomíjené nauce církve. Církev učila častokrát, že nejsme ospravedlněni svými skutky nebo svým úsilím, nýbrž milostí Pána, který se chápe iniciativy. Otcové církve ještě před svatým Augustinem vyjádřili jasně toto primární přesvědčení. Svatý Jan Chryzostom prohlásil, že Bůh v nás otevírá pramen všech svých darů. Ještě dříve, než jsme začali zápas. Svatý Bazil Veliký poukazoval na to, že věřící se chlubí pouze v Bohu, protože uznává, že postrádá pravou spravedlnost a je ospravedlněn jedině vírou v Krista. Oraňský koncil z rozhodnosti učil, že žádná lidská bytost se nemůže dožadovat zasloužit si či koupit dar božské milosti a že všechno, co s ním může spolupracovat, je její předchozí dar. Dokonce i touha být čistí se v nás uskutečňuje vlitím a působením Ducha Svatého. Později Tridentský koncil třeba že zdůraznil význam naší spolupráce na duchovním růstu, opět potvrdil ono dogma. Prohlašuje se, že jsme ospravedlněni zdarma, protože nic, co předchází ospravedlnění, jak víra či skutky, nezasluhuje samotnou milost ospravedlnění. Neboť je-li milostí, pak nikoli kvůli skutkům. Jinak by milost nebyla milostí. Také katechismus nám připomíná, že dar milosti přesahuje schopnost rozumu a síly lidské vůle. A člověk si vzhledem k Bohu v přísně právním smyslu nezaslouží nic. Mezi ním a člověkem je nezměrná nerovnost. Jeho přátelství nás nekonečně přesahuje. Nemůžeme si je koupit svými skutky a může být pouze darováno z iniciativy jeho lásky. Je to poznávání, abychom s radostí prožívali tento nezasloužený dar, poněvadž je-li někdo ve stavu milosti, pak si milost, kterou již obdržel, nemůže zasloužit. Svatí nedůvěřují ve svoje skutky. Na večer tohoto života se objevím před tebou s prázdnýma rukama. Neboť nežádám, Pane, aby spočítal mé skutky.
Všechny naše spravedlnosti jsou v tvých očích poskvrněné. To je citace ze svaté Terezie z Lisie. Toto je jedno z největších přesvědčení, která si církev osvojila. A je tak zřetelně vyjádřeno v Božím slovu, že zůstává mimo jakoukoliv pochybnost. Tak jako nejvyšší přikázání lásky, měla by tato pravda poznamenat celý náš životní styl, protože čerpá z jádra Evangelia a volá nás nejenom k tomu, abychom ji přijali, nýbrž proměnili ji v nakažlivou radost. Nebudeme však moci vděčně slavit zdarma daný dar Pánova přátelství, pokud neuznáme, že také naše pozemská existence a naše přirozené schopnosti jsou darem. Potřebujeme radostně uznat, že naše realita je plodem daru a přijmout také naši svobodu, jakožto milost. To je dnes to nejobtížnější ve světě, který věří, že má něco sám ze sebe jako plod vlastní originality a svobody. Jedině díky svobodně přijatému a pokorně obdrženému Božímu daru můžeme svým úsilím spolupracovat na tom, že se dáváme přetvářet. Toto je v posledku katolické učení o zásluze, jež následuje po ospravedlnění. Jde o spolupráci ospravedlněného na růstu života milosti. Tato spolupráce však v žádném případě nečiní ze samotného ospravedlnění a přátelství s Bohem předmět lidské zásluhy. První věcí je patřit Bohu. Jde o to odevzdat se Bohu, který nás předchází, nabídnout mu svoje schopnosti, aby jeho nezasloužený dar rostl a vyvíjel se v nás. Pro Boží milosrdenství vás, bratři, vybízím, přinášejte sami sebe v oběť živou, svatou a bohumilou. Církev ostatně vždycky učila, že pouze láska umožňuje růst v životě milosti. Protože kdybych neměl lásku, nejsem nic, praví svatý Pavel. Inu, tahle ta podkapitulka opakuje starou dobrou pravdu katolické církve, ke které se vracím docela často ve svých kázáních, že nejsme pány svého života. Jsme správci svého života. Všechno, co máme, nám bylo dáno. Včetně našich schopností, včetně naší svobody. A všechno, co děláme dobrého, také pochází od Boha. Ale, a to ale vůbec není nepodstatné, to neruší princip zásluh. Zásluha spočívá v tom, že spolupracujeme s Boží milostí, která nám byla dána. Ve smyslu, jsme jako řemeslníci, kteří dostali dílnu a dostali nástroje a dostali materiál a byli vyučeni a teď dělají nábytek. Čí ten nábytek je, když materiál nebyl náš a znalost a know-how nebyla naše a dílna není naše? No, těžko říct. Je to do jisté míry je to zásluha nás obou. Protože já bez dílny a bez materiálu a bez znalostí bych nezvládl nic. Stejně tak, ale kdybych já nic neudělal, tak by nic nevzniklo. A tudíž na tom dobrém v našem životě podílí se Bůh i člověk. Bůh i já. Bůh hlavním a základním způsobem. Protože židli bych bez dřeva nevyrobil. Ale moje přispění není zanedbatelné. Moje zásluha na tom, že ta židle vznikla, je také nemalá.
protože jsem spolupracoval s Boží milostí. Využil jsem to, co mi bylo dáno a přetvořil jsem to do něčeho velkého a krásného. Takže neupadat do pelagiánství, tedy do představy, že všechna ta dílna a naše znalosti a schopnosti a ten materiál, který k nám přichází, nám po zásluze patří. My jsme jeho pány. Nejsme jeho pány. Pán Bůh je pánem našeho života a všeho, co v něm je. Tak. Noví pelagiáni je další podkapitulka. Jsou ještě křesťané, kteří jdou po jiné cestě. Usilují totiž o ospravedlnění svými silami. Jdou cestou adorování lidské vůle a svojí schopnosti, která se stává egocentrickým a elitářským sebezalíbením, jež postrádá pravou lásku. Projevuje se mnoha zdánlivě odlišnými postoji. Posedlostí zákonem, okouzlením z vystavování sociálních a politických výdobytků, okázalou péčí o liturgii, věruku a prestiž církve, vychloubáním se správou praktických záležitostí, přitažlivostí ke své pomocným dynamikám a sebevstažné realizaci. Do tohoto někteří křesťané investují svoji energii a čas, místo aby se natchnuli pro sdílení krásy a radosti evangelia a hledali vzdálené v nezměrných zástupek žíznících po Kristu. Častokrát se v rozporu s vnuknutím ducha církev stává muzejním exponátem či vlastnictvím nemnohých. K tomu dochází, když některé skupiny křesťanů přikládají přehnanou důležitost dodržování určitých norem, obyčejů a stylů. Tímto způsobem se často redukuje a potlačuje evangelium, jemu se tak odnímá okouzlující jednoduchost a chuť. Možná jde o subtilní formu pelagianismu, protože se zdá, že podmaňuje život milosti lidským strukturám. Týká se to skupin, hnutí i komunit a vysvětluje to, proč častokrát začínají intenzivním životem v duchu, ale potom zklamání nebo se skazí. Potom skamení nebo se skazí. Aniž si to uvědomujeme, tak v domnění, že všechno závisí na lidském úsilí, regulovaném církevními normami a strukturami, komplikujeme evangelium a stáváme se otroky schématu, jež neponechává mnoho skulin pro působení milosti. Svatý Tomáš Akvinský nám připomínal, že předpisy přidané v církví k evangeliu musí být vyžadovány umírněně, aby nečinili život věřících svízelným. Protože takto by naše náboženství zmutovalo do otroctví. Tak, tady papež František mluví o tom, k čemu může vést, když na to místo, které přísluší Boží milosti, dáme svoji vlastní vůli. Tedy když budeme žít, jako bychom si mohli nebe a Boha a vztah s Bohem něčím zasloužit. Například posedlostí zákonem, tedy budeme tady to dodržovat a Pán Bůh nás bude mít rád. Okouzlením z vystavování sociálních a politických výdobytků nebo ukázalou péčí o liturgii. Samozřejmě papež František neříká, že liturgie je něco špatného nebo že by se o ní nemělo pečovat. Říká pouze, že pokud se pro nás liturgie stane důležitější než lidé,
tak je to pravděpodobně projevem pelagianismu. Je to pravděpodobně projevem toho, že se chceme do nebe nějak dohrabat vlastními silami a hledáme si cestičky. Například tím, že my jsme ti dobří, kteří slouží tu a tu liturgii tím správným způsobem lepším než ostatní. Také ukázalou péči o věrouku a prestiž církve. Velmi často se to může zdát zbožné počínání takových lidí, ale jejich první věc na jejich mysli není Bůh, a aby se Boží království šířilo, ale aby církev byla prestižní organizací. A to vede mnohdy k životu ve lži. Zastíráme svoje slabostmi, ti svoje hříchy, možná snad i svoje zločiny, jak se to dělo v některých aférách současnosti. Protože prestiž církve je pro nás důležitější než vůle Boží a dobro lidí. Vychloubáním se zprávou praktických záležitostí. Tedy snažím se zalíbit se Pánu Bohu tím, že zvládnu dobře spravovat kostel. Dobře mám zmáknutý management ve farnosti. Ne, v tom není podstava ta křesťanského života a duchovního života, dokonce i kněze. V základu je milost Boží, která je nezachytitelná jednoduše do kategorií. To by byly tedy noví pelagiáni. Zhrnutí zákona. Abychom se tomu vyhnuli, je třeba připomenout, že existuje hierarchie cností, která nás vybízí hledat to podstatné. Primát patří teologálním cnostem, jejich předmětům a motivem je Bůh. A středem je láska. Svatý Pavel říká, že to, co se opravdu počítá, je víra, která se projevuje láskou. Jsme povoláni pozorně pečovat o lásku, neboť kdo druhého miluje, splnil zákon. Naplněním zákona je tedy láska. Celý zákon je totiž ve své plnosti obsažen v jediné větě. Miluj svého bližního jako sebe. Řečeno jinými slovy, hutné změti příkazů a předpisů vytváří Ježíš průchod, který umožňuje rozlišovat dvě tváře, otcovu a bratrovu. Nepředává nám dvě formule či dva předpisy navíc. Odevzdává nám dvě tváře, nebo lépe jedinou, tu Boží, která se zračí v mnohých. V každém bratrovi, zejména tom nejmenším, slabém, bezbraném a potřebném, se totiž ztrácí Boží obraz. Pán, ať osvobodí církev od nových forem gnosticismu a pelagianismu, které ji komplikují a brzdí na její cestě ke svatosti. Tyto deviace se vyjadřují různými formami podle vlastního temperamentu a vlastních charakteristik. Proto každého vybízím, aby se tázal a rozlišoval před Bohem, jak se v jeho životě mohou projevovat. V této poslední podkapitulce papež František shrnuje zákon tak, jak jej shrnuje sám Kristus nebo svatý Pavel v přikázání lásky, dvojím přikázání lásky, láska k Bohu a láska k bližnímu. A na závěr nás vyzývá, abychom sami, když to řeknu, ostřeji než on, zpytovali svoje svědomí. Do jaké míry my neupadáme do
do nějaké formy gnosticismu nebo pelagianismu. Tedy zda náhodou není pro nás náš rozum a naše vůle základním prostředkem spásy. Zda jim nedáváme ve své mysli a ve svém duchovním životě, zda se nechováme tak, jako kdybychom měli být spaseni skrze náš rozum a skrze to, co víme a známe, co jsme objevili a vykoumali, a nebo jestli neklademe příliš velký důraz na naši vůli a naše zásluhy. Protože primát v duchovním životě patří Bohu a jeho milosti. Rozum není špatný. Rozum je skvělý a dobrý, pokud má své místo a nesnaží se expandovat a stát se vládcem člověka. Vůle má své místo a je dobře mít dobře vychovanou a sformovanou vůli, která je dobře se umět ovládat. Ale ještě žádný člověk se tím, jak se dokázal ovládat, nedostal do nebe. To bylo tedy zamyšlení papeže Františka nad dvěma omyly, které se množí v hlavách a v srdcích lidí v dnešní době ohledně svatosti a duchovního života. Příště se podíváme na třetí kapitolu jeho encykliky, říkám stále encykliky, když je to exhortace, Gaudete et exultate, a třetí kapitola se nazývá V mistrově světle a vypadá to, že to bude nejdelší kapitola celého díla. Pokoj Kristův, ať je vždycky s vámi.